Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to čtvrté video ze hry Minecraft Story Mod. A já myslím, že to nebudeme protahovat a můžeme rovnou začít, takže jdeme na to. Jo, jasně, můžu se pohybovat, jasně. Minule ten Ivor udělal toho vidra, toho obrovského, a my teďka musíme utíct, že jo? Takže jdeme na to. Ty krás, ty jak tam furt skákal na tom slime bloku, to bylo dobrý. Tak utíkej, nedívej se, ty kráso, no. No tak ten už je hodně vylepšený jako. Jo, dobře. Hele, Lukas. Jo, není zač. Jdeme, rychle jdeme. No, to není dobrý. No, já myslím, že jako za stánkem se neschováte. Tyjo, Petra. Petra, no tak pojď, Petra, Petra. Ne, já to... Dobrý, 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 tyjo. Pojď. Pojď, Petra, zachránit, no tak mačkat, no. Ty kráso. Dobrý, dobrý. Gabriel. Tak, výborně. Jo, takže jdeme do jeho pevnosti. Ty kráso. No, tak to není dobrý tohle. My musíme jít teďka do pevnosti toho Gabriela. Jo, aha, já můžu takhle uhýbat, jasně, chápu. Takže jdeme do pevnosti Gabriela. A tam budeme prej lépe ochráněni, ne? Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Jdeme. Wow. Tak, ty kráso, tak. To není obyčejný vidr, podle mě teda. Podle mě asi ne, no. Ty jo. Jo, musíme se dostat do té jeho pevnosti prostě, no. Tak pojď. Ty jo, no. Tak tohle nevím teda, jak dopadne. Wow. Jo, tady všechno zničí. Jste se zbláznili jako. Tak, dobré, turma. Tak, jasně, já to ovládám takhle, super. Tak. Přes oheň děláte si srandu. Ty kráso, dobrý. Jo, dobrý, tak to už by měla být potom. Ty kráso. Ne, sakra, tak to jsem nestihl, to nevadí, dobrý. Přeskočit, tak, jo, dobrý, dobrý, super. Tak a tady je ta jeho pevnost, takže jdeme a snad se vevnitř schováme. Jo, takže musíme do místnosti z obsidiánu. OK. Jdeme, jdeme, rychle jdeme. Jo, tady je portál do Nedru, jasně. No, ale není zapálený. Ale podle mě já mám zapalovač. Podle mě já mám, jasně, jasně, já mám zapalovač, no. Jo, jo, jo. To víš. To víš, tak pojď, jdeme. Ty jo, tak musíme ho zachránit. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, no tak vyrvu ho, tak. Pojď, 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 pojď. No, tak, jo. Jo, dobrý, mám Gabriela, super. Tak. Jo, není zač. Já vím, no. Nemůžeš všechny zachránit, ale to nevadí. Aha, a jak je najdu? Amulet mě povede. Já mám vlastně najít ty zbývající členy toho Order of the Stone. Toho Magnuse a Elegarda bych měl najít ty dva, protože Soren byl prej ztracen, nebo je ztracen už delší dobu, no, takže tak. To mi říkal. A... Dobrý, tyjo. Nevím, jak se zbavíme tady tohodle.
Stay here and do whatever I can. Go on, Jesse. Go. Get through that portal. Já jdu s tebou, jako. I'm coming with you. No, you're not. The gang needs you, Jesse. Go through the portal. If anything happens, I'll meet you guys at the temple. No, tak tohle není dobrý. Tohle není dobrý. No, tak jako začíná se to komplikovat. Wow. Jo, tak já, jo, aha, já si mám vybrat. Tak Petra, Petra, jako to je pro mě důležitější. No, tak zachráníme i Gabriela, dáme Gabriela. Pojď, pojď, musíme ho zachránit taky. Ne, sakra. Tyjo, tak to jsem podělal. Tyjo, tak já jsem nevytáhl Gabriela, zachránil jsem Petru, ale Gabriela ne. Tyjo. No, okay. Where's Petra? We did everything we could. What are you saying? Jesse, what is he talking about? Byl to chaos. It doesn't sound. It was chaos. There wasn't much I could do. Jesse's right. Petra is still up there. I got scared. Just for a second. Ty, ale měli bychom se vrátit radši. Já bych se vrátil. It wasn't my fault. You got scared and it's not your fault? Back off, Axel. Jo, klidu, v klidu, jo, v klidu. Uklidníme se. No, we just have to wait. Think about what you're walking into. Měli bychom jít zpátky. She should go back. She just needs more time. Petra needs our help. We're going. Přesně. Hey, there she is. Jde někdo? Come on. Jo. Ne, to je ten Ivor. You again. Ne. Ty kráso, no. Tak to není dobrý. Ne, opovaž se to udělat. Jasně. No, tak já myslím, že je rozhodnuto, jestli půjdeme zpátky nebo ne. OK. Ivor. No a my jsme tam teďka s tím Ivorem, no tak to není dobrý tohle. To není dobrý. Jo, uhodíme ho, pojď. Dej mu. Jo. More needless violence. It solves nothing. Learn the lesson. To je jedno, ale mě se ulevilo. There's nothing left up there. Nothing but that wither storm. Why are we wasting time talking to this jerk? We have to go and get Petra. The girl. I saw her. What? While I was running toward the portal, I passed her. She was running in the opposite direction. Such bravery. Of course, there's a fine line between bravery and stupidity. No, jasně, no. Takže Petra to dá. Saying she's stupid. She's going to make it. You're concerned about your friend. It's admirable. You're all going to be dead very soon. We'll see about that. You don't even realize you're in danger right now. So are you. Through that tunnel is a network of minecarts built by the Order of the Stone. It's your only way out. We should go that way. Time's wasting. Let's go. Možná bysme ho pohli poslouchat. I hate to admit it, he might be right. Bravo for embracing the truth. What was that? Co to bylo? I wish you good luck, but to won't carry. Bylo jako ghast. You have my. Cože? No to je haj... No. A já myslím, že máme menší problém. Já myslím, že máme problém, je tu ghast. No, tak jdeme pryč jako, utíkáme. Ten pigmen. Ty krás, on nás tak honí. Jo, jasně, to je ten tunel, tady z kolejí a z minecartu, jasně, pojď. Tak. Jdeme, tak musíme ujet, pojď, hop. Tak a jdeme. Dobrý, krásně, ujeli jsme, výborně. Tak to je dobrý. A teda jedem. A musíme najít ty zbývající členy toho Order of the Stone. The Nether. Yeah, that is a lot of lava. And fire. And other things that could burn you to death.
Ruce nahoru a jedem. Jo. Pěkně si to užijem krásně. Jasně. Tak jedem. No ty kráso. Tak kdo to stavěl, že tam jsou takový boty jako tady? Ty kráso. Ale tam je páčka, já musím zmáčknout tu páčku, pojď. No jasně, páčka. Jo. Dobrý. Aha. I thought something bad was gonna happen there, but I guess everything's gonna be. Tyjo, no. Tak to není dobrý tohle. A my jsme sami. No, tak to není dobrý, my jsme sami v nedru. Hele, Ruben, ty krásno, tam je skeleton, no, tak to musíme zachránit. Tak pojď. Nech ho bejt. Pojď. Tak nech ho. Tak. A máš to. Tak, Ruben. Okay, Ruben, remember how I said everything was gonna be just fine before? I know I was wrong then, but I have a... Ty krásno, cast. No, ta... No, a ono je tady víc. Jasně, teď to zjistil, jak se proti tomu bránit, jasně. Ano, ano. Dobrý, tak. Je, to nebylo dobrý tohle, tak. Já to musím vlastně vracet takhle na ně. Tak, pojď. Dobrý, krásně. No, dobře on. Tak jo, jedem. A musíme najít ty ostatní, ale. No. Wow. Tyjo, tak to bylo těsný tohle. No, ano, tohle je špatný, no. Ta hudba, jako vážně. Jo. Is everyone okay? I mean, I'm not dead. I guess that's pretty good. Ditto. Mm-hmm. Ditto with the not dead. I just can't believe that Petra comes down here all the time. This place is awful. Jo. Your throat's gonna be sore later, Axel. Máme štěstí, že jsme přežili. That's more than most people can say. Their bones are probably still sizzling away in that lava down there. Wow. Morbid. Wow. Sorry. Can you throw up like inside your body? Aha, tady to vypadá, že je portál. No, jasně, tady bude portál. Tady bude portál, jako. No, ano. Mhm. No idea what we're walking into. It could be dangerous. Tak samozřejmě může to být nebezpečné, ale jako já myslím, že nemáme na výběr, takže jdeme tam jako. Thanks for being so brave, Axel. All right, I'm gonna go. I'm going. I'm going right now. No, tak jdi a nekecej. Like right now. No, uděláš to. You can do it, Axel. That's right. I can do it. Whatever's on the other side. Has no idea what it's got coming. Jasně. All right, here I go. Thanks, Jesse. Right tak pojď. Be safe up there, Axel. Jo, jdeme za tebou hnedka. Ready or not, here I come. Tak jdeme asi. Jdeme, nemá to cenu zdržovat. Jdeme do portálu, pojď. Tak. A objevíme se kde? Objevíme se... Ty kráso. Jo, no tak jako, pozor. Tak pojď. Jako s tím si poradíme, zabili jsme Gásta, takže tohle nebude problém jako, no počkej.
Zase jako, neříkej dopředu. Dobrý, dobrý, v pohodě. Ale ty jo, taky. Proč se tam schovává, jako? Vždyť ten je taky jako tady obrovský a jako nezvládne tady jednoho zombíka, jako. No tak. To mi neříkej. Where are we? In the dark, in the middle of nowhere? Maybe we should bed down for the night. It's dangerous to be out when it's this dark. I thought we were headed toward a temple. We're looking for a giant building. It should be pretty obvious. Ivor said... No, Ivor said... Well, then maybe this is the temp? I'm being sarcastic. Axel, come on. Jo, musí to tady někde být, jako. Or wouldn't build all that track for nothing. It's gotta be here somewhere. Yeah, that's what I was thinking. Mm-hmm. I was agreeing with you, so... I don't know what you're talking about. We have to build... Shelter, shelter. I was going to say shelter. Aha, nějaký přístřešek. That'll take forever and we'll be exposed while we do it. We just need a quick and dirty hut. Whatever it is, we gotta do it fast. Jo, rychle, takže máme se rozhodnout mezi domečkem jakoby na stromě a mezi nějakým přístřeškem a já udělám asi tohle, protože to bude rychlejší a přece jenom potřebujeme se rychle ubytovat a přístřešek na stromě asi jako bude trvat dlouho, takže uděláme tohle. Tak jo. Z hlíny, jo? OK. Jo, zase musíme něco ne, už stavíme, dobrý. Dobrý, tyjo, tak taková... Taková jako hliněná budka. Jo, já myslím, že dobrý, já myslím, že to stačí takhle jako. We could have maybe done like a multi-level thing, but that's too late now. I mean, it's jo, přesně, je to dobrý jako, to nám stačí. Nepotřebujeme nic extra. No, ohýnek tady máme, špekáčky můžeme opíkat. Krása. Oh man. What? I'm going to tell you something. You have to promise not to freak out. What is it? I have cookies. Ty máš sušenky? Ty jo, super. One for me. Jednu pro mě. One for Olivia. Jednu pro Olivy. One for Jessie. A jednu pro Jessieho. Thanks, Axel. And one for Ruben. Jasně, no. Jasně, on nemá pro Lukase. No, it's all right. Tyjo, mám mu to dát? Tyjo, já nevím. Já nevím, tyjo, mám mu to dát nebo si to mám nechat?